Hello, welcome to my new video. This video is going to be a little bit different because, like I told you last time, in these couple of weeks we will not focus on grammar that much. Today, not at all. I'll teach you some very practical phrases that you can use when you travel to the Czech Republic or simply when you want to speak to Czech people. Today, we will go to a hotel to check in. You will watch a dialogue between a receptionist and a guest who's arriving at a hotel in Prague. This is how we're gonna do it. The first part will be played, and you will listen to the whole conversation uh, with Czech transcript and English subtitles afterwards you will listen to the same conversation but divided this will be played at a natural speed so it might be fast at some parts but if you need to you can pause it anytime you want and you can also adjust the speed here on youtube in the second part i will play the same dialogue and there will be some space for you to repeat it and also listen to it in a slower pace in the second part i will play the same recording for you the same video And there will be uh, some time for you to repeat the phrases and also listen to them at a slower pace. Připraveni? Jdeme na to. Dobrý den. Dobrý den, já mám tady rezervaci. Na jaké jméno? Gerd Larsen. Gerd je příjmení. Omlouvám se, co znamená příjmení? Máme křestní jméno, first name, a příjmení, last name. Aha, ne, ne, Gert není pří, přím, příjmení. Hm, chcete radši mluvit anglicky? Do you prefer to speak English? Ne, ne, já si chci procvičit češtinu. Dobře, jo. Gert není příjmení, to je moje jméno, moje křestní jméno. Děkuji, už vás tu vidím. No, ale stejně budu potřebovat váš občanský průkaz nebo pas. Měla jsem se zeptat dřív. Nic se neděje. Mluvíte hezky česky. Děkuju. Vy taky. <laughs> tak vás poprosím o podpis. Vidím, že už máte všechno zaplacené. Děkuji. Tady jsou informace. Máte pokoj číslo 317 ve třetím patře. Snídaně je v ceně a podává se dole v restauraci od 7 do 11 hodin. A můžu se zeptat, ten pokoj má výhled do ulice nebo na druhou stranu? Na druhou stranu, to je klidnější. Tak super. Kdybyste cokoliv potřebovala, stačí jí zavolat na recepci. Děkuju. Máte výtah? Ano, samozřejmě, málem jsem zapomněla. Výtah je vlevo za rohem. Díky, jste milá. Tak naschle. Naschledanou a přeju příjemný pobyt. And now it's time to do the second part where you will listen and repeat and listen again at a slower pace. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já mám tady rezervaci. Dobrý den. Já mám tady rezervaci. Na jaké jméno? Na jaké jméno? We can say měno or very properly jméno. Both are correct. Gerd Larsen. Gert je příjmení. Gert je příjmení. Omlouvám se, co znamená příjmení? Omlouvám se, co znamená příjmení? Máme křestní jméno, first name, a příjmení, last name. Máme křestní jméno, first name, a příjmení. Hmm. Chcete radši mluvit anglicky? Do you prefer to speak English? Hmm. chcete radši mluvit anglicky? Ne, ne, já si chci procvičit češtinu. Ne, ne, já si chci procvičit češtinu. Dobře, dobře. Jo, Gert není příjmení, to je moje jméno, moje křestní jméno. Jo, Gert není příjmení. To je moje jméno, moje křestní jméno. Děkuji, už vás tu vidím. Děkuji, už vás tu vidím. No, ale stejně budu potřebovat váš občanský průkaz nebo pas. No, ale stejně budu potřebovat váš občanský průkaz nebo pas. Měla jsem se zeptat dřív. Měla jsem se zeptat dřív. Nic se neděje. Nic se neděje. Mluvíte hezky česky. Mluvíte hezky česky. Děkuju. Vy taky. Děkuji. Vy taky. Tak vás poprosím o podpis. Tak vás poprosím o podpis. Vidím, že už máte všechno zaplacené. Vidím, že už máte všechno zaplacené. Děkuji. Tady jsou informace. Děkuji. Tady jsou informace. Máte pokoj číslo 317 ve třetím patře. Máte pokoj číslo 317 ve třetím patře. Snídaně je v ceně a podává se dole v restauraci od 7 do 11 hodin. Snídaně je v ceně a podává se dole v restauraci od sedmi do 11 hodin. A můžu se zeptat, ten pokoj má výhled do ulice nebo na druhou stranu? A můžu se zeptat, ten pokoj má výhled do ulice nebo na druhou stranu? Na druhou stranu, to je klidnější. Na druhou stranu, ta je klidnější. Tak super. Tak super. Kdybyste cokoliv potřebovala, stačí zavolat na recepci. Kdybyste cokoliv potřebovala, stačí zavolat na recepci. Děkuju. Máte výtah? Děkuju. Máte výtah? Ano, samozřejmě, málem jsem zapomněla. Ano, samozřejmě, málem jsem zapomněla. Výtah je vlevo za rohem. Výtah je vlevo za rohem. Díky, jste milá. Tak naschle. Díky, jste milá. Tak naschle. Naschledanou a přeju příjemný pobyt. Naschledanou a přeju příjemný pobyt. To je ode mě i hope you enjoyed this video if you like to learn through dialogues and through listening and repeating at different paces i would like you to check my two ebooks that i have um, my first czech adventure which is for total beginners or explore the art of original czech conversing let me know if you have any questions about the phrases or the grammar used here in this dialogue and i will happily answer do you have another suggestion for a topic, for phrases, or for a dialogue? Write it in the comments. 谢谢! Looking forward to it. Ciao!